já jsem Baru a vítám vás u 25 úžasných faktů. 25 úžasných faktů se bude týkat jen a jen zvířat, tak jdeme na to. Žirafy mají ve skutečnosti modrý jazyk. Mouchy nestrácí čas svého krátkého života, který trvá přibližně 14 dní, a všechny nám naše dny zpříjemňují bzučením do ucha ve střední oktávě, konkrétně v tónu F. Štrosy umí běžet rychleji než ti nejrychlejší koně a samci umí ze svého krku vyloudit zvuk, který se velice podobá řevu lva. A pozor, tohle je velice známý, že pštrosí oko je daleko větší než pštrosí mozek. Netopýři jsou jediní savci, kteří umí lítat. Dokážete si představit, kdyby to třeba uměl i člověk? Klokani používají svůj ocas pro vyrovnání rovnováhy. Kdyby se tedy zvedli klokanu ocas, byl by neschopen skákat. Co se týká pavouku, tak v průměru vychází 50 000 pavoučích obyvatel na 4000 m2 trávy, takže pokud máte arachnofobii, radši na to nemyslete, když se jdete koupat někam k rybníku, protože víme, že pavouky přitahuje vlhko. Tygři nemají své krásné pruhy jenom na srsti, ale také na své kůži. Mám pro vás takový malý tip a je to i fakt, pokud chcete se stát dalším Stevem Irwinem, kdo nevíte, kdo je Steve Irwin, Google, tak pokud vás napadne krokodýl, což je divná pravděpodobnost, ale pokud by vás napadlo a chtěli byste uniknout z jeho sevření, tak stačí přiložit nebo prostě strčit mu palec na jeho oční bulvu a voilà, krokodýl vás pustí. Je to nechutný, ale pro záchranu uděláme cokoliv. Plecha dokáže vyskočit z místa do výšky až 200násobek svojí velikosti. Pro představu, to je jako kdyby člověk dokázal na místě vyskočit nad 102patrovou Empire. Kočky mají v každém uchu 32 svalů. Šváby dokážou přežít i několik týdnů poté, co přijdou o svoji hlavu. Život vášky trvá pouhých 24 hodin. Zlatá rybka. Nesplním vám 3 přání. No, teď co řeknu, bude se pojít s trojkou, ale nejsou to 3 přání, protože zlatá rybka si dokáže vše pamatovat pouze 3 sekundy. A nejstarší zlatou rybkou byl Fred, který se dožil 41 let. Hroší tlamě do kořán otevřené se dokáže postavit dítě o velikosti 120 cm. Krtkové dokáží vykopat tunel o délce přibližně 100 metrů, a to za pouhou 1 noc. Takže když si budete chtít nechat nakopat studnu, pořiďte si krtčí armádu. Orgasmus u prasat trvá přibližně 30 minut. Žraloci ve vodě dokáží ucítit krev, a to při ředění 1:1 milionu. Pásovci rodí vždy 4 mláďata a pokaždý jsou to stejného pohlaví. Velbloudi mají celkem 3 oční víčka kvůli ochraně očí na poušti. Kočky můžou vydávat kolem 100 různých zvuků, psy pouze 9. Delfíni spí s jedním otevřeným okem. Sovy jsou jedinými ptáky, kteří dokáží rozlišit modrou barvu. Sloni jsou jedinými zvířaty, kteří nedokážou skákat a taky dokážou ucítit člověka na 5 km daleko. Motýly rozeznávají jen červenou, žlutou a zelenou barvu. A poslední fakt, otisk psího čumáku je stejně originální jako otisky prstů u člověka. Doufám, že se vám video líbilo a můžete se těšit zase na další úžasný fakt. Mějte se krásně a ahoj!